Takže zdravím všechno lidstvo a zvěř a vítám vás u dnešního videa ze hry Age of History 2 z modu Conquerors 2 za naše italské království. No a nyní chystáme přípravy na válku s Aragonskou korunou. No tak to bude chtít trošku silnější armádu, protože já nechci, opravdu nechci podcenit nepřítele. Moment, jak jste na tom vy? Už jste na tom líp. To je dobře, že se cítíte lépe a necítíte se úplně zdraví na to vést válku. To mě velice těší. Uhersko, nevím co zamýšlíš, tak nezamýšlej nic dál. Jo, moment, my máme další, konce tři. A tak to dáme do výzkumu. My budeme ještě nějaká dřá, ne? Úplně výzkumná říše. No jo. Dobře, vymýšlení názvu mi nejde. To se přiznávám, ne hrdě, ale přiznávám se. Tak ještě to bude chtít... proč? Nevím. A dobře. Tak počkám, až tam dojdou a bude to chtít hlídat je tady u moře. Aby se mi tu nevylodili, to by bylo dosti nepříjemné, mě to fakt jako nebaví řešit tady nějaké vylodění. No ještě sem a sem. Tak počkáme, moment, vy už jste. Nejste. Nevím, proč jste tam šli, ale musíme počkat, než tam dojdete. Hele, proč to mě to vždycky ujíždí? Já to nechápu. Moment. Tak, výborně. Takhle jsem to zamýšlel, no. Takže vy sem a už to prosím vás nepopleťte hlavně. Tak, nevím, do jakého jazyka to mám přeložit. Hele, granáda. No tak když ji nikdo nechce. OK, no tak já si ji zaberu, hele. Sorry, kámo. Možná to někomu přijde kruté, ale já to fakt potřebuju, hele. To je jako droga tohle. No a tohle patří, no snad doufám, že to nebude patřit Anglii, ty vado, která mi ještě před, vlastně v minulém díle, která mi vyhlásila válku. Teda, která mi vyhlásila válku v minulém díle. A za což si jednou bohatě odměním. A jí to desetinásobně vrátím. A jdu do mínusu dokonce. No to trošku vadí, ale... Nebo ne? Že by to opravdu, že by to připadlo mně? A tak to se mně začíná líbit. No to si děláte srandu. Ach jo, proč? No tak nic, no nedá se svítit. Tak jedna armáda, na to bude muset postačit. Ach jo. Burgundsko, co s to udělalo? A já myslel, že jsme kámoši. Já opravdu myslel, že jsme kámoši. Aha, tak prý nemůžu. Z nějakého mě neznámého důvodu. Aha, tak prý už nemůžu. No jen počkej. Že bych si to plenění ještě rozmyslel. A ne, počkat, to jsem si vlastně
To jsem jaksi zamýšlel s Anglií. No tak... No to je jedno. Ale víte co? No nevím, vyplenit je zas na druhou stranu, jednou mi dali vojenský přístup. A stejně jsem je chtěl zabrat, ale to ještě neoprávňuje. To je ještě neoprávňuje k tomu, aby na mě zautočili. Takhle to teda nefunguje. Moment, vy jste tady co? Tady to zaberte. Vy pojďte sem. A vy to zaberte tady. Ať je sranda. Vy to zaberte tady na jihu. Ne? Ne? Tak prej ne. Co? Já kurňa. Co to sakra je? To je hotová. Ty varo, to je válek teda. No. Tak vy půjdete sem, no nedá se svítit. Vy zase sem a vy, no dejme tomu, ustoupíte. Ach jo. Tuhle jednu armádu tady nechám, kdo ví, co se může stát. Je tak, vy jste prej vazalové, teda. Tak vás čeká podobný osud jako vaše... Jako stát, který vás to... no, který je vaším... Jak se tomu říká, ne? Mateřskou zemí? Nebo prostě ten, co je otročí... Ne otročí, ten, co je prostě vlastní, jako vazali, hotovo. No, tak... A vypadá to, že nudit se teda nebudeme a že o války máme postaráno. No tak, když už se teda tak dobrovolně přihlásili. Tady nic. Ale když svatá říše římská, no tak... Jak to jen říct, římská říše může být jen jedna. No se v mínusu, ale tak... Stejně jsme těch peněz měli víc než dost. Jo, OK, nemusíte mi to tam zase psát, já vím, že jsem ve válce, je to mi jaksi došlo. A dobité provincie, tak 50, prej. Ou, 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 tady už jsme s nima... Tak tady už nejsme. Tak moment, s váma jsme. A jo, protože... A jo, tohle všechno taky, a to jsou jejich vazalové. Ti to mají teda fikaně vymýšlené. Tak. No tak nedá se svítit, hele. No, tak aragonskou korunu budu muset doobsadit. No rád bych nějaký větší díl. To víte, doba je zlá. No. Tak je vyšlo sem. Nikdo mi stejně vojenský přístup nedá. Dobře. No, tady nikde, tady se mohli ještě teoreticky někde to, jak jsme teoreticky mohli tady někde expandovat. Ale to naštěstí neudělali. Rozhodli se vytrvat na místě. To pro ně nebylo moudré, ale na druhou stranu odvážné. A to se cení. No. Burgundsko? Aha, Anglie. Jo, ta samá Anglie, která nám vyhlásila válku, prej. Ne, táhni. Ne, moment. Tak, já vás sem povolám. Tak od vás budu něco chtít, ale nemůže zabrat celé. Jo, chci zít vše. Vypadá to, že můžu.
No čus, já se s váma bavit nebudu. Za to, co jste... Proč? Jako OK, není to moje, ale tak... Co není může být, ne? To... No. No. Tak ještě aspoň jednu tady, armádu tam povoláme. Moment, teď to chvíli vydrží. Ach, tak ne no, tak ne no. Anglie, nech toho. A chci aspoň něco. No, chtělo by to vylodit se tady na severu, ale na to kašlu, to řeším potom. Aha, tohle si ještě můžu vzít. A jo, to jsem vlastně dobil já. Tak jo, no. A ještě se mi nevyplenil. Takový dobrák jsem. Takový já jsem dobrák. Jo, Candar, to je zas kde. Nebo Kandar, já nevím, jak se to vyslovuje, sorry. Já nejsem odborník na výslovnost. To po mně nechtějte. Tak ještě tebe vyřeším. Ne, vyřeším, vylodím se tady. Jasně, vyřeším se tady. A já se radši řešit nebudu. Vylodím se tady, kde je jedna jediná provincie. Teda jedna, kde je prostě provincie bez té. Jak se tomu nedává. Bez toho. Kůž, bez pevnosti. Tak, no bez... Bez hradeb a tedy. A stejně předpokládám, že pokud budu moci, což jsem si 100% jistý, že budu moci sformovat římskou říši, tak to stejně budu potřebovat. A ještě Tunis, no když se nám dobrovolně přihlásil. A moment, to taky nemusím, já to vystřihnu. Tak, asimilace dokončená, nějak. Jedna rebelie je dokonce potlačená. No jdeme na Tunis, nebo... A tady se to jmenuje nějak jinak, ale prostě Tunis hotovo. Tady si to pro jistotu nechám, to je dobrý nápad. No ale jednu tu armádu pošlu sem. Ale počkat, oni mají jednu jedinou provincii. Můžu jim třeba pohrozit? Uložit. No já si myslím, hele já si myslím. To na ně zabralo. Tak invaze dopadla úspěšně. Na. A nyní budeme projíždět jako nůž máslem. Oh. Málem jsem to zakřik. A já tady to nechám. Shit. Dobře. Chápu. Dobře, tak radši jsem nic neměl říkat, hele. To je pravda, no. Radši jsem nic neměl říkat. Radši ustoupím. No tak aspoň dvě provincie. Ale jsem radši nemlčel. Asimilace. Tak už. Asimilace je taky hotová. No, já si myslím, že ještě stihnu tu granadu. Ještě se tady vylodím, tady nemají žádnou pevnost, proto to bude jednodušší. No, konec. Čau, závěrečný útok a granada je naše. No a nyní už asi tušíte, co bude nebo spíš kdo bude naším příštím cílem. Kastilská koruna. Jako pravda, že bych mohl se přesunout někde sem a kolonizovat to, ale... No já nevím. Já se do té kolonizace moc nechce. Jedině, že bych to kolonizoval někde třeba už v Africe, ale... O to nejevím žádný zájem. No tak zase někdy příště u dalšího dílu.